dámy a pánové. Děkuji uctivě. Dobrý večer, děkuji uctivě. Prosím vás, tak už nám začíná zábava s tou umělou inteligencí. Já to sleduju se zvýšenou pozorností. První zpráva byla, že se ten, myslím, ten GPT chat, nebo který dost udělal přijímací zkoušky na práva i na ekonomickou školu, no tak to je dobrý. Akorát se ukazuje, že velký problém, jak ty profesoři teď na univerzitách mají poznávat, co je od chatu s umělý inteligence a co napsal skutečně student, prej na to vyvíjí nějaký software, no to uvidíme. Tak to je taková jedna věc. Druhá je, to mě zaujalo, že mu zatím stačí, nebo jemu v rámci umělý inteligence softwaru, 20 minut vašeho hlasu, ono napodobí úplně přesně. Ten hlas, ne tu intonaci a tak dále, ale ten hlas bude úplně stejný a v podstatě neodlišitelný. Ale co je teďko poslední výstřelek? Nějaký influencerky, který se předváděli na různých sociálních sítích a ukazovali nějaké výrobky, tak v rámci softwaru umělé inteligence vytvořili takový video, kde tyhle influencerky se účastnějí porna. A to je z nich ohromný problém právní, protože to není žádný plagiát, nikdo neukradl jejich fotky. Oni je vytvořili. Podle té předlohy ty podobizny byly vytvořený, to porno bylo taky vytvořený. Takže ty influencerky, některý jsou z toho samozřejmě zoufalí, protože běželo video, jak se účastní porna na Twitchu nebo na čem, asi týden, teď to zakázali, protože se to musí právně řešit. Čili brzy začne taky výhodná pozice, že vy něco napíšete nebo někdo řeknete, oni řeknou, co si to dovolil, a vy řeknete, to není ode mě, to je umělá inteligence. Já jsem tady zatím pravej, ale důkaz na to nemám.